Ty, Tome, ty máš tak bezvadnou práci, nic neděláš, žádný stres, výjde. Takovouhle knížku jsem si nikdy nepůjčil, to je absolutní kravina. To je pro malý děti tady ta knížka. Je, já to našel. Jo, vy tady máte knížky. A vy tady máte lidi. A kde je kavárna a badatelna. Líbilo se vám tohle video? Lajkněte ho. Nebo dejte subscribe. Rozsvědčeno.